Pěkné dopoledne, ve studiu už je se mnou i můj dnešní host, zpěvák a skladatel Janek Ledecký. Já vás vítám. Nás? Ano. My si budeme vykat. My si na Radiožurnálu vykáme. A ježišmarja, to bude pro mě těžký si říct, tak nebo my bych mohl říkat. My, no Janek dobře, Ledecký. tak zdravím všechny posluchače takhle z kraje po ránu. To jsou u Ledeckých letos dlouhé Vánoce, napadá mě. No letos to já vůbec ještě neskončilo. U nás je jako zvykem, že já vždycky začnu prostě koncem října, jako vytáhnu španělku s nylonovýma, s tu klasickou kytaru, začnu oprašovat jako ten repertoár na vánoční koncerty, protože ten vždycky hraju jenom prostě v prosinci, jo. A takže je potřeba to trošku jako nastartovat. Nicméně letos je to ještě delší. Ale letos to prostě vůbec neskončilo. Normálně to prostě jako skončím turné vždycky 22, 23 a Štědrý večer a tím jako ty Vánoce jako mám jako hotový. Tak letos ne, no. Kdy to začalo? Kdy jsi začal psát svůj nový muzikál? No já jsem právě začal loni o Vánocích někdy, tak jako, že jsem se sešel s Honzou Podměšilem a jak si radili jsme se společně, že to je spoluautor toho scénáře, tak jsme se radili o tom, jako jak na ten příběh jít, aby nás to oba bavilo a aby to potom bavilo i lidi. A zjistili jsme, že máme oba hrozně rádi film Love Actually, se jmenuje Láska nebeská a že nás na tom baví právě ten dokonale provedený jako kýč a který k těm Vánocům tak jako si myslím patří, takže nový muzikál Janka Ledeckého bude dokonale provedený kýč? No to bych si přál, jako. No tyhle ty Vánoce prostě jako určitě to je jako úplně jiná sorta nebo jiný druh muzikálu, než je Hamlet nebo Galileo. A takže jsme se snažili jako přijít se silným příběhem a s dobrou konfrontací a s dobrou zábavou a s tím, že právě ty Vánoce dovolujou jak si otočit ten knoflík jako hlasit volum jako u emocí jako úplně na doraz, abych to řekl. Ano. Ale hrozně mě to baví. I Janek Ledecký složil nový muzikál, hrozně ho baví, jmenuje se Vánoční zázrak a neb sliby se mají plnit o Vánocích. Jaký bude a kdo všechno si v něm zahraje, na to se svého hosta budu ptát už za chvíli a čekáme také na vaše otázky, poslat je můžete SMS-kou na číslo 907 77 04, zeptat se můžete prostřednictvím Facebooku anebo přes webové rozhraní na www.radiožurnal.cz. Rád vaše dotazy předám. Pěkný den. Už jenom necelé 2 týdny zbývají do generálek a do premiéry muzikálu Vánoční zázrak a neb sliby se mají plnit o Vánocích v pražském divadle Broadway. Jeho autora máme teď ve studiu Radiožurnálu, naproti mě sedí Janek Ledecký. Co bylo na začátku toho muzikálu? Která píseň? Hit o slibech, které se mají plnit pod stromečkem? No jasně, no. Jako tato písnička vůbec odstartovala jako celou tu ty ostatní, ty vánoční, protože já jsem nikdy neměl ambice jako psát vánoční písničky a k této mě donutili prostě jako vydavatelé a naprosto nečekaně ona vyšla v roce 93, myslím, a tak se jako tak zlidověla, tak za mnou přišlo, abych napsal ještě 9, jako že to bude prýmá celá deska. Takže vždycky je za tím takový ten marketingový nějaký tah. A já jim říkám 9 písniček, to nejde, to prostě původních vánočních, tak říkám, tak napiš 2, 3 a zbytek prostě doplníme, že z nějakých jako cover verzí. A tak jsem to začal psát a jako s velkou úlevou a podivem jsem zjistil, že prostě já mám po dětství ty Vánoce a to má, myslím, většina dětí, jako tak strašně silně, jako těch zážitků je tolik, že v tom podvědomí ten šuplík prostě s nápisem Vánoce je fakt narvaný a prostě se mi jako to psalo tak lehce a dodnes musím říct, že to považuji, si toho hrozně vážím těch písniček a neměnil bych na nich ani notu, prostě ani slovo. A teď se ukazuje teda, že v tom spojení teda s tím očekáváním samozřejmě divák ještě jako neví, co jako přichází, jo, ale musím říct, že je prostě úžasný, že my to máme vyprodaný a teď Vánoce, no. Musíme přidávat
přidávat jako ještě nějaký, tam už nejsou volný dny, ani aby se dalo přidat jako hrací. Takže já jenom říkám, že prostě jestli to někdo ještě chce vidět a nekoupil si lístek, tak ještě jich tam pár je, ale prostě přidáváme do 20. představení. A potom bych chtěl říct, a to je důležitý, a to je pro všechny tatínky, to je speciální představení. Ano. To je na 24. prostě dopoledne v 11. Protože když maminky nemají čas. No, hele, to je totálně plonkovej den, jako Štědrý večer je fajn, jako tam už se to jako, ale ten den přečkat, jo. No. Tatínkové hlídají. Tatínkové, prostě tak mám plně prostě šanci, když vypadnete jako z domova a vezmete dítě nebo 2 děti prostě k nám do divadla, tak pro tatínky 24. je tam, je dostanou punč a děti cukroví. Když budou lístky. Nicméně, proč jste si nenapsal žádnou roli pro sebe? Tak já jsem chtěl, aby ten příběh byl je to činoherní daleko víc, než je tam hodně činohry a jsou tam takový jména jako Martin Dejdár a Marek Vašut a Linda Rybová, pan Štěpánek, pan Kostka, takovýhle jako veličiny, Jana Švandová, Naďa Konvalinková, Aleš Háma. Já bych rád tohleto jako výsostný jako herectví nechal těm lidem, kteří to umějí. Říká a to jsem Janek Ledecký. Udělal a mám z toho radost. A můžeme něco prozradit o ději? Je to ze současnosti. Hlavní hrdina je malý chlapeček. Hlavní hrdina je malý kluk, který vyrůstá s tátou a já teda řeknu, že jako ta základní forma je v tom, že ten táta se potká po 25 letech. Táta, který ho hraje Filip Blažek nebo Martin Trnavský, tak se potká prostě po 25 letech s tou holkou, se kterou zažili to, že jim bylo 16 a výjimečně začal padat sníh a dali si ten nejhezčí dárek. Takže to je o tom, jaký to je, když se potkají ty lidi už takovým jako dospělejším věku a jak jim to zamíchá život. Říká Janek Ledecký, se kterým mluvím o jeho novém muzikálu Vánoční zázrak. Také vy se ho můžete zeptat, a to prostřednictvím našeho webu www.radiožurnal.cz. No a teď si mého dnešního hosta také poslechneme se skupinou Žentour. Na Radiožurnál jsme dnes pozvali zpěváka, skladatele, libretistu Janka Ledeckého, který jako autor v pražském divadle Broadway teď v těchto dnech, předpokládám, velice bedlivě sleduje zkoušky svého nového, tentokrát vánočního muzikálu. Proč jste dal vale divadlu Kalich, ve kterém měli v posledních letech 2 desetiletích premiéru všechny vaše předchozí muzikály? No, já se k tomu dostanu, já bych chtěl jenom jako vyslat tady vzkaz prostřednictvím toho, že to je naživo, že jsme tady. To bych chtěl opravdu jako poděkovat teda tady hudební dramaturgy Českého radiožurnálu, že jsou tak odvážní a vytáhli prostě 22 let starou písničku. Já jsem prostě ještě pamatuju dobu, kdy se přišlo do rádia a bavilo se o tom, co člověk dělá, tak a všechny rádia chtěli slyšet nějakou novou, tak já jsem tady nabízel jako nový single a bylo mi řečeno, že to radiožurnál nedělá a Radiožurnál je hitové rádio. A nehraje prostě ale myslím, že by se vykopaly i prostě jako mladší věci, jo. Protože já mám tu písničku rád a hraju ji na koncertech, ale přijde mi to opravdu srandovní, navíc to je opravdu taková letní písnička a nicméně chtěl bych říct jako ne za ani tak koncesionáře, jako za věrnýho posluchače radiožurnálu bych chtěl prozradit posluchačům jednu věc, kterou tak možná ani netuší. Ale že ta plejáda těch úžasných osobností prostě od Lucky Výborný přes Martina Veselovskýho a až po Mláďu Kroce, prostě kvůli kterým já třeba to poslouchám, ten radiožurnál, tak ta vůbec nemůže ovlivnit a nemůže jako mluvit do toho, co se tam hraje za muziku. Protože někdy mají lidi pocit, že jako kdo to vede to, takže si pouští tu muziku. A chtěl jsem říct, zpátky k muzikálům, Janku. Že to je katastrofálně, já si musím český radiožurnál si musím prostě přelaďovat po těch pořadech někam jinam. No to já jsem to musel říct. A do Prahy. Proč divadlo Kalich? Už ne. Proč Broadway? No tak já jsem zjistil, že se nemám čas a energii se věnovat jaksi dramaturgii divadla. Takže se tam občas uváděly věci, se kterými jsem nebyl tak úplně jako stotožněnej. A takže pro mě ten odchod znamená svobodu.
A chtěl jsem se věnovat právě Hamletovi a těm ostatním svým kouskům jako v cizině a to vyžaduje jako spoustu práce a času. Mně napadlo, že Broadway je větší. Broadway je větší, co se týče diváků, tak je dvakrát větší. Jestli to nebyl důvod, mě napadlo. No, důvod je taky ten, že já mám třeba napsaný úplně nový muzikál, který se jmenuje Jágo na motivy Shakespeareova Otela. A ten bych rád inscenoval jako na nějaký divadle, kde bych nebyl omezený prostě těma rozměrama scény, tak jako to bylo u Kalichu. Nicméně musím říct, že prostě na těch 10 let jako v tom Kalichu vzpomínám jako na úžasný leta a že nikdy nezapomenu na to, že prostě Hamlet tam spatřil světlo světa. Nicméně teď se zkouší právě v Broadway. Nakolik do toho mluvíte režisérovi Radku Balášovi? Nebo se udržíte nemluvit? No fest, mluvím mu do toho a musím říct, že jako Radek zaplať pánbu je chlapík, který mě do toho jako autora mluvit nechá. Takže prostě naopak dokonce občas přijde a předkládá mi třeba svoje jako 2 verze a nechává si to jako supervizovat, což mě úplně dojímá. Jaké připomínky mívá autor? No tak tomu byste nevěřil, teda. Já si furt na to nemůžu zvyknout. Ale ty herci si tak jako uchopějí ten text a pracují s ním v rámci samozřejmě těch situací, které tam jako vznikají, tak s ním pracují na můj vkus někdy jako hodně volně a někdy to je k lepšímu, někdy najdou opravdu jako bezvadný nový význam a nějaký gags a vytlučou z toho nějakou legraci, ale někdy to je takový jako, že to trošku odváží ten smysl celý někam za roh, takže kvůli tomu tam třeba jsem, jako, že to kontroluji, aby k tomu nedošlo. Říká Jan Kledecký.